hořkou porážku a budou mít co dělat, aby získali zpět přízeň Američanů. S oběma komorami ovládanými republikány bude pro prezidenta těžké prosazovat reformy, ale i obsazovat některé posty ve vlastní administrativě. Pro Baracka Obamu je to velmi špatná zpráva. Aby cokoliv prosadil, bude muset dosáhnout kompromisu s republikány. Už průzkumy u volebních místností ukázaly, že většina voličů je nespokojena s prezidentovou administrativou. Mnozí ale kritizovali také některé republikánské lídry. Ti přesto stvrdili převahu ve sněmovně reprezentantů a vzali demokratům 7 křesel v Senátu. Jeho novým předsedou se stal Mitch McConnell z Kentucky. Přestože ovládne Senát, nemají republikáni většinu potřebnou k schvalování klíčových právních předpisů. Demokratů přisuzují také tomu, že se senátní volby letos konaly ve státech, kde jednotlivci nikdy neměli početní převahu. Obamův tým už začíná spřádat plány, jak voliče do příštích voleb získat zpět na svou stranu. Pro prezidenta už vymýšlejí program. Měl by například vyjet na cestu po Asii a Austrálii a zúčastnit se o světové ekonomice. Parlamentová televize. Sledujte dál polední televizní noviny. Desítky policistů nestáno vtrhli do několika domů v Ústeckém čtvrtě. Uzavřeli kvůli tomu i hlavní trasu na Děčín. Co hledali? Odpověď za okamžik. U okresního soudu v Havlíčkově Brodě dnes pokračuje spor o Odří.